Ahoj všichni, já vás zdravím u dnešního videa. A jak už z názvu víte, tak dneska to bude Yankee Candle Haul. A já jsem původně neměla v plánu tohoto video natáčet vůbec, ale objednala jsem si ty vosky nebo ty produkty z Yankee Candle jen tak. Ale pak jsem narazila na YouTube na hodně videí, co se týče rozbalování nebo unboxingu Yankee Candle a tady. Takže jsem si řekla, že to taky natočím, sice to nebude dlouhý video, bude to krátký video, ale myslím, že to jedno video stojí za to, protože Yankee Candle jsou absolutně úžasný, ať už svíčky nebo vosky. Takže asi se na to rovnou vrhneme. S tím, že já tady mám 10 vonejch, bylo jich vlastně 11, ale mám tady 10 vonejch vosku. S tím, že já jsem o Yankee Candle samozřejmě slyšela už daleko dřív, než jsem si ty vosky koupila. A hodně jsem uvažovala nad těma svíčkama, ale co si budeme povídat, dát čistce za svíčku. Není to zrovna hlavná záležitost, já chápu, že ta kvalita a samozřejmě výdrž tomu odpovídá, ale když si chcete koupit třeba 3 nebo 4 ty, ne příchutě, prostě ty vůně, tak se vám to docela dost prodraží. S tím, že pak asi myslím díky Pétě Kopolovičové jsem zjistila, že Yankee Candle dělá takovýhle ty vosky, což jsou vlastně vosky do armala, myslím, že se tomu říká. Je to takový to, že taková ta nádobička, že do toho vlastně dáte ten vosk a ze spoda vlastně zapálíte svíčku. Díky tomu se vlastně ten vosk rozpustí a uvolní tu vůni. S tím, že ještě pak jsou takzvané votivní svíčky, myslím, že se to jmenuje, ale ty údajně nejsou tak aromatický jako ty vosky. Takže asi se rovnou na to vrhneme. A jako první tady mám candy corn, já to znám, nebo candy corn znám jako sladkost, která se prostě dává, která je spjata s Halloweenem. Je to taková krásná sladká vůně. A musím říct, že každý, kdo si kupuje Yankee Candle, tak na Halloween má prostě tuhle tu vůni. Mě teďko voní dole vlastně v chodbě a cítím to až sem ke schodišti, nahoru do schodiště nebo na schodiště. Takže je to absolutně úžasná, jen tak jako lehce sladká vůně. Mě strašně jako voní. A jsem z ní strašně jako milé překvapená. I jako manžel, když přišel domů, tak říkal, jako, že to hezky voní. Není to nic jako hodně aromatického, spíš je to... Spíš je to jenom něco takového jemného. Takže to bychom měli tohle. Pak na podzim nesmí chybět Honey Glow, což je taky taková typická prostě podzimní vůně od Yankee Candle, kterou má taky každý. Musím říct, že voní absolutně krásně, hrozně krásně mi voní. Je to takový to, že bych to nejradši zapálila, lehla si na gauč, zapla si film a zachochlala se do deky a vzala si třeba teplý cappuccino. Prostě hrozně hezká, luxusní vůně. Fakt boží. A další věc, tady mám Wedding Day. Já jsem si ty vosky objednávala, ne že bych už je někdy cítila, protože já nemám možnost u nás v okolí si čichnout k těmhle voskům nebo ke svíčkám. A nějak jako to nevyhledávám, když třeba jdu do Prahy nebo takhle. Ale spíš to budu jako na doporučení. Tenhle ten Wedding Day, je z nich cítit jako čerstvý kytky, nebo prostě když dojedete do květinářství, z toho cítím takovou čistotu a prostě hned, no to je jedno. Ale tuto jsem si koupila na doporučení vlastně Eye z Beauty Life by Eye, já myslím, se to jmenuje. Jestli se pletu, tak se omlouvám. Prostě mění hrozně hezky. Pak jsem tady měla ještě Vanilla Cupcake, což je vlastně taková vanilková krémová, až jsem tam hodně cítila máslo a vůně. A já mám vanilkový vůně strašně ráda, takže to jsem hnedka jako zapálila. No, dál se tady vrhneme na Fireside Treats, což nevím, jestli se jako počítá mezi tu podzimní nebo spíš mezi tu vánoční vůni. Ale jestli já z toho cítím strašně jako sladkost. Takovou zvláštní prostě sladkost. A těším se na ní, až ji zapálím. Jo, měl by to být teda, na obrázku jsou marshmallow, ne, já nevím, jak marshmallow grillovaný nebo prostě na ohni chutná, jo. Ale voní to strašně krásně. Tak, a jelikož já jsem vánoční maniak, což už někteří, co mě sledujete, možná víte,
tak tady mám hodně vánoční vůně, nebo hodně, většinu vánoční vůní. Začnu tady asi tímhle tím Sugarate Apple, což jako musím říct, že mi jako jabko vůbec nepřipadá. Opravdu nevím, k čemu to přirovnat, ale prostě necítím tam jabko. Prostě mi to nepřijde jako jabko. Ne. Nevím, k čemu to prostě přirovnat. Třeba prostě až to zapálím, tak mi to nějak bude vonět, ale zatím jako vůbec, prostě je to nějaká vůně, kterou nemůžu specifikovat. Nevím, co dělám, jako myslela jsem, že to bude prostě opravdu cukr, že ucetím prostě takový to jablíčko prostě pocukrovaný, jo, něco jako z kořice a tedy. To rozhodně jako není. A pak tady zase hodně oblíbený, nebo hodně oblíbený u lidí, je tohleto Sparkling Snow. Což jako mi nepřijde jako vánoční to. Je to taková strašně svěží vůně. Nevím, no, uvidíme až to zapálím, jak to bude vonět, ale nevím, mně to nepřijde moc jako vánoční. No ono možná, nevím. A pak tady mám Christmas Memories, což opravdu vánoční vůně je. Ježiš! Což opravdu vánoční vůně je. Je z toho strašně cítit jako vánoční koření z kořice a prostě takový, je to strašně silný. A i nevím, jestli jsem to někoho viděla, že to říkala, nebo jsem to někde četla, ale že tohle ta vůně je strašně silná, takže s ní jako opatrně a hlavně do velkých prostor, ne do nějakých malých uzavřených. Ale na ní se fakt těším. Opravdu, fakt z toho cítím Vánoce prostě. A další hodně oblíbená je tohle Christmas Cookie. To mají opravdu, to jsem jako takhle koukala i na zahraniční jako youtubery a tak, taky mají hrozně moc rádi. A je prostě krásná, sladká prostě vůně, jako když plníte prostě cukrový krémem. Tak to voní prostě. Opravdu krásný, na to se fakt jako těším tady na to. No, taky. No prostě vánoční, no. Na to se těším jako celkově. Pak tady máme tuhletu krásnou růžovou Snowflake Cookie, což je krásná, je asi nejsladší z těch vánočních, co mám. Tak je strašně sladká. Ale jako taky se na ní těším. Ono je jako pak nějak jako jinak voní, když je zapálíte, jo. Ale to je prostě jak sladký krém. To bude pecka. A jako poslední tady mám Christmas Eve, což si prostě zapálím na Štědrý den. A voní taky božsky jako. Tahle tam mi voní asi úplně nejvíc z těch, co mám společně teda s tou Honeyglow. Mi teda voní nejvíc. No prostě už aby byly Vánoce. Tak to bude z dnešního krátkého videa všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, omlouvat se a těm, kterým prostě tohleto se nelíbí, ale já jsem prostě tohleto chtěla natočit. A určitě mi napište, jestli máte rádi Yankee Candle, kde Yankee kupujete a jakou vůni máte nejradši. A já se s váma uvidím u dalšího videa. Ahoj!